Čus, jsem Švrýka a dneska už Švrýka se z Robloxu letí dneska, když jsme se maky. Čusík. A jak si můžete lidi všimnout, máme tady zase další auta a to značí to, že tady máme další jeepový oby. Jelikož to minulý se vám evidentně hrozně líbilo, tak jsem to prostě zkusil najít a našel jsem nový, takže doufám, že se na to těšili a my se jdeme do toho instantně lidi vrhnout. Máme tady s makinou takovýhle trošku větší jeepy tentokrát, jo. A líp se to asi ovládá. Možná jo. Jo, líp se to ovládá. OK, ale můžu to aspoň flipnout. Tady jsou jako dvě cesty, kudy můžem jet. Vůbec rádi nevím. Jako, já jsem osobně na tohoto zvědavý, protože to není od těch tvůrců, co dělali tamto, takže to je úplně od někoho jinýho, dokonce bych vydal i víc, takže se můžete třeba těšit i na nějaký jiný. A pokud byste se chtěli právě nějaký ty jiný, tak určitě lidi hoďte like. Když to bude 800 likeů, dáme nějaký pokračování a já jsem teďko někam vjel. Já jedu teda tím spotkem. Spotkem. Jo, já taky jsem chtěl, no. Tak jeď, možná, no, pojedem spolu. No, ono to jako trošku trvá, než někam je, dojedu. Jo, ono to, auto je totiž takový trošičku retardovaný, jak koukám. Takové neforemné to je. Ono jakoby stačí. A navíc jezdí strašně rychle. No, to teda, ale dobrý, ono. Mám to. Ono stačí, když jako držíš tu jo, šipku. A otáčí se. No. To je docela fajn zase na jednu stranu. Tak, teď to projedu, dobrý. Ani nevím, jestli jsme hitli už checkpoint nějaký, nebo ne. Asi myslím, že bude hodně daleko. Když možná mi napadá, jestli ten checkpoint dej tady toho žlutý nahoře, no. A já budu doufat, že ne, ty kráso. Tak, ale třeba to dáme taky na první pokus, že jo? Tak nikdo neví, že jo? Tak, hele, pohoda, projedu, dobrý. Co pak? Já nemám kola. Jsi se rozflákala. Jo. Ježišmarja. Počkej, hele, nemůžeš si sednout třeba ke mně? Jsem tady. Nemůžu. Je top. A dala jsem delete, jak to mám teďka jako do to. Vůbec nevím, tak jde asi reset charakter. Ne. Bože, asi maky muset. Tak já jsem skočila. Já tady jezdím jaký ta skokánky, to je hustý. Ježišmarja, ty lidi za mnou, jak se tam prostě se snaží jaký dělat. Taky nemá kolo. Tak počkej, já. Já dobrý, já kolo mám furt. Já ne. Tak jsem rád, že jako díky bohu za to. Počkej, kde seš ty teďko? Na začátku. Úplně totálně, no, tady. No musela jsem si pro auto. Tady je makina. Dobrý. O. Zažívat jedničku a kliknout. Jo. to díky bohu aspoň za to, že to tady máme, jakože může to takhle prostě si to otočit to auto, protože to by bylo jako opravdu špatný, kdyby to tak nešlo. Já ještě počkám na makinu, jedeš já se spotkem? Jo. Dobře, tak no, ty, ale počkej, jak tak koukám, tak to bude docela velký, ale jako to obíčko. No jo. Já jsem teda osobně zvědavý, kde počkej, bude sakra. Počkej, tady se někdo jako vyflákal. Jako fakt? No. Ne, dobrý, už to zmizelo. Jo, dobrý. Jo, ty ještě na těch, na tom, jasně, ty makina, to je tady. No, nedotýkej se toho. Jo, spadl mi jenom předek. Hlavně se toho nesmíš dotknout. Spadl mi jenom předek, takže v pohodě. Koukám. Tak jeď. Tady máme makinu, tak. Uí, pomalu, maky! Ty seš tele. Ale... Prdele. Já se z ní zblázním. Já jdu pěšky. Ne, hele, auto. Dobře. Ty už ty zkusíš. No. Zkus to auto otočit. Jakoby dát flip. Skáču. To nedopadne dobře, lidi. A nebo... No! Paráda! Okej. Okay. Jak to jednoduše vyřešit? Tak jo, maky, kdo je první? Dobrý, mám kabriolet. Počkej, teď půjdu já, jo, počkej. Počkej, mi se to nějak zalagovalo. Ne, je to zalagovaný. Dobrý, dal jsem to. Tak jdem dál. Ještě, poslední. Ne, počkej. Stačí, když pojedeš na straně, anebo to přejedeš. Já, a mě to teda vzalo předek, jo, takže já mám... Ty máš kabriolet a já mám prostě bez kapo... Já už jsem se lekl, že to seš ty. Ale...
Už to jsem byla já. Ne! Tak jeď dál. Jo, jedu dál. Já tady mám teda, jako nechci říkat, tady mám nějaký most a pokud po tom mostu to nezvládnu, tak jsem taky v řiti, jo, a budu u vás. Okej. Okay. Tohle bude hodně zajímavý. Jeď ale. Tak, dobrý. Projel jsem to. Teď tady mám taky nějaký... Jo. Yeah. Teďka pojedu hořejškem. Makia, tady je checkpoint. No, vidíš. Tady je checkpoint a můžeš si... Aha, tak jestli chceš, jak to můžeš klidně dojít. Aha. Protože si ten checkpoint, hej. Počkej, to je pod tu checkpoint B? WTF? No, já jem, jo. You are now on the checkpoint team. Prej, jsem na checkpointu A. Jo, jsem na Ačku. Kdykoliv teda umřu, tak já se můžu, když tak od tvýho checkpointu rovnou spavnout sem, což je super zase na jednu stranu. No jasný. Lidi, jo, až tady opravdu jsme s Makinou, počkáme na ní a až přijde Makina, až přijede, až to taky zvládne, tak jo, budeme pokračovat dál. Lidi, Makina mi teďko právě teďko řekla, že prej to mám dojet sam. Veď, Maki. Jo, jo. Protože už to tady zkoušela asi třikrát a pejí to vůbec nejde. Nebo takže... takhle, chtěla jsem to obcát a dojít to, ale taky to nešlo, hned jsem umřela, když jsem tam skoro došla. A autem, tak tady je menší zácpa. No, takže když tak to Makina bude zkoušet, ale já teda pomalu, ale jistě jedu dál. Protože co si budem, ono to bude samo o sobě docela dost těžký. Takže osobně jsem na to zvědavej, jak tohoto reálně dopadne. OK, ale přijel jsem to tady teďko v pohodě zatím. Tady to vypadá jakože zatím na celkem v pohodě čas. Teda pokud samozřejmě takhle nevypadnete jako já skoro, počkej, pomalu musíš jet. Ono jako ten Jeep je takovej hrozně, že zrychlí jak hovado. A potom najednou jako prostě zpomalte, jako to je TP šílený, jako potom, co si budem. Jinak teď jsem se teda, teď jsem uvíznul na kameni, no to je úžasný. Tak, dobrý, tak. Jeď. Však tam žádný kámen není, co se zastavuješ? Jeď, ti říkám, honem. Tak, dobrý, vyjel jsem. Ještě ne, pojď, vyjď tam. Tak, super. Je to fakt náročný tohleto obíčko, jinak lidi, najděte si to, má Jeep oby si najděte na Robloxu, je to fakt těžký, vidíte sami, že nám to dává zabrat, takže najděte si to a zkuste to, jo. A šup, jeděte, dobrý, já, ne, zastav, kam, ne, dobrý, zatím je to v cajku, Maky, já jsem normálně na dalším checkpointu. Já to asi budu mít. O, paráda. Paráda, kde je Makina? Seš tam toho? No, mám teďka víc auta normálně. Jo, no má výstup. Normálně výstup. A když tak tady teďko Makinu teda můžeme sledovat, protože tohoto teda musím říct, že tohle ta část byla fakt jednoduchá. Tohoto podle mě dáš úplně totálně v pohodě a já jsem vlastně na checkpointu číslo 2, jako na Bčku, takže až se Makina dostane sem, tak už jenom stačí, když uděláme finálovou část, máme to kompletně hotový, takže by to mělo být cajku. Tam se akát musíš dostat do té děury, to je trošku takový, no. Takový tip-top. No, právě. Tohle to jednoduše přejeď. Já. Já vidím, Maky, jak tam prostě uvízla. No. Dobrý. Dobrý, tak toto jenom projeď. To je easy. A mě pomalu, pomalu, protože tady třeba u těch kamínků. Jo, ono to vyhazuje. No, u těch kamínků malinkatejch, tak jsem zrovna já právě skoro vypadl, jo, tak pozor. A tady si dej pozor, u té vody, ono jako tam jako, nic se nezničí, jo, ale aby si prostě projela, jo. Jo. Yeah. Teďko už máme Maky u kamenů, tady vidíte hezky. Ježišmarja, to je takový... Krkolomný. Jo, je to hrozně, no, takový naprt. Já jsem se asi zasekla. Ne, to neříkej. Nemůžu dopředu ani dozadu. To ne. Mám pro tebe asi blbou zprávu. Ne, já to zvládnu, jeď dál. Nebude když tak flip. No, když to dávám furt. Jo, dobře. Moje myš kliká jako o život. A dobře. No, jinak koukám, že dokonce stejně můžete koupit i nějaký jiný auto, ale já si vezmu samozřejmě jako naše auto, náš Jeep. Já si nebudu kupovat nic jiného. Ale to je divný, že ses tam takhle uvízl zase. Hrozný. Ha! Jo, jeď právě tou vlevo částí, no tam jsem projel já opět v pohodě.
Dobrý. Dobrý. Tak, teďko prosím běhám, jestli jej pozor a pak můžeš jít po straně, úplně v pohodě, jo. Jeď. Ano. A jeď na stranu a to projedeš tím autem. Pojď. Počkej. Dobrý. Začín přijít na ten checkpoint a máš to. Dobrý, jsme tady oba dva konečně. To bylo náročné. Věřím. No, tak lidi, pokračujeme teda dál. Jaj, tady se asi budeš muset rozjet, koukám. Jo, docela dost se tam musíš rozjet. A máme tady tyhle ty... To, co se točí prostě. Je. Yeah. Tak teď mám kabriolet já. Maky to asi nedojedu. Já jsem se rozpadla jak figurka v Legu. Jo, já jsem teďko taky chcípnul. Já jsem chtěl říct, že jolo, prostě to projedu, ale tam jsou docela jako problémový ty kameny. To je docela jako fakt problém. Pojedem, tak. Tak, ne. Hele, flip, dobrý. Otoč se, ne. Ne, už se mi to zase ničí. Děláš si legraci ze mě? No tak to já to asi vidím na to, že já to zase, zase taky nechám zase se zabít. Protože to nemá vůbec smysl potom. Když nemáte kola ani nic. Musím říct, že tohoto obíčko je fakt těžký, jako oproti teda tomu, co jsme měli i minule. Tam jsem sice furt umíral na jedný a ty samý věci, ale tady tohle to je šílený, no. Maky se drží. Okej. Okay. Jedu, pojď, tak. Teď, jeď. Ne, proč se zastavuješ? Vojákej pitovej kámen. Jeď. Dobrý, tak, Maky, mám kola furt, jo. To je hlavní. Jeď, tak. Já mám 3 kola. Aspoň, že tak. To mi hlavně, aby to jelo, viď? No, přesně. Sice mi to tolik nezatáčí, ale to je jedno. Ne, co děláš? Dobrý, mám to. Šikulka? Tak tam jsme v háji. Dobrý, taky jsem tady. Fuuu. Jsou granáty, nebo co to je jako? Ne, to se nesmíš narazit. Co to tady je? Jsou jako kůly. Ježišmarja. Ne, v pohodě, to se dá, sakra. Tak ne. A mě to zatáčí, že jo? To by to nezatáčí? Ne, mě to zatáčí jenom doprava. Ou. Já jsem asi v řidi. Ne. Já jdu dál. Už mám jenom jedno kolo. Ne. Sakra, ne, mě ujel kolo. Děti, nemá na nápravě, mám ještě jedno kolo, proč ho nemůžu tam dát? Jo no, ale teď kola pozor, tady na nás spadají barely. Jdu to odčíhnout. Neumřeš? Nevím, až na konci umřu. Dobrý, hele, jedu. Ne, flip. Jeď. Jo, tady máš jedny barely, zase šutry nahoru. Ne. Pak tady musíš jet úzko. No, tak tady chcípneš i tak. Myslíš? Jo. 100%. O, no to si děláš legraci, ne? Tohle je nemožné. A pak už je konec. Když to tohle přejedeš. Neřík, tady máš tyhle ty a pak máš trubky. Lidi, to dám. Maky, koukej. Koukej. Budu hned koukat. No, můžeš. Jedu. Jedeš, no. Sice pomalu, ale jistě lidi jedu. Já to nechci podívat, já to nechci... Hlavu, to zatáčí samo! Koukej, ideální úplně. Whee! Dobrý, jsem tady. OK, lidi, jestli to ještě dám, tak já už fakt jako nevím, ale to bude šílený, jestli to dáme, lidi. Pojď. Pojď, lidi, to jsou nervy.
Proč jsi zastavil? Proč jsi zastavil? Ne, ne. Jeď, jeď, jeď. Maki, jedu, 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 jedu! Okej. Okay. Mám to. A nemáš. Teď musím dát boost. Whee! Jo, jsem tam! Lidi, víte, jak to auto zůstalo? Vydrželo? To je úplně šílený. Ježiš. To nepřeskočím. No, to asi ne. Tohle ta makina tam. Jo! A bože, lidi, dal jsem to aspoň já teda. Jo, díky jo, jo. Bohu za to. Dneska to lidi budeme všechno z toho do videjka. Doufám, že se vám rychle líbilo, pokud to like. Uvidíme se ještě tak někdy příště u dalšího pokračování z tohohle obíčka. U nějakého toho druhého dílu. A zatím se mějte. Čus. Čus.